Já jsem Honza, zvaný Chemix, a mám takovou otázku. Kdo z vás hraje rád deskové hry a zvedne ruku? Pár vás tady je. Já taky a mám jich hromadu. A víte, co mě jako zarazilo? Znáte tuhle hru? Máme. Jakože šerifové mají vlastní hru. Hasiči mají vlastní hru. Zombíci mají vlastní hru. Koťátka vybuchující mají vlastní hru. Jednorožci mají vlastní hru. Každá zvířecí havěť v lese má svou hru. A co my, programátoři? Co my? My už máme taky vlastní hru. A dneska vám budu povídat o tom, jak to celý vzniklo. Jak asi. Once upon a time. A jsme se potkali asi tak 2,5 roku zpátky v Praze na akci NetFV pivo. A řešili jsme, chtěl by to nějaký zajímavý merch. Trička byly. Pecháčky byly. Cokoliv jiného není moc zajímavého. A tak jsme tak nějak popíjeli. My jsme se potkávali, nebo velice často se potkáváme ve Dnu pytle. A tam je zvláštní to, že oni mají pivní speciály. Takže dám si 3-4 piva a můžu domů a je to fakt vymalovaný. Takže na tom prvním pivu už jako přichází fakt zajímavý nápad. Ale jsme tam ve 3-4 lidech a tenkrát frčeli jako Diplor or Die. Říkám si, hele, bych chtěl něco takového, jako a co tam bude ta zábava? No, když si lízneš jako 5 kilo, tak prostě konec. To je jasný. No jo, ale jako to, když si lízneš 5 kilo, tak potřebuješ tomu nějakou jako tu obranu, že? A říkáme, dobrý, tak děláme to pro nete, tak tam uděláme jako Tracy, protože jako to na začátku dostane každý do ruky, to je jako ta naše síla, když zahraješ Tracy, prostě bránil se z 5 kilo. A tak jako popíš to pivo dál a víš jako, hele, ono jako lízat karty a doufat, že lízneš 5 kilo, není moc jako zábavné. Co si tam povídat? To nám jako zábavnější. Takže potřebujeme tam jako dostatečně něco, aby jsme vyhráli. Jakože vyhrát to, že přežiješ, je fajn, ale vyhrát to, že prostě něco uděláš, je lepší. Takže jako náš svět je nějaký deploy. Deploy databáze, frontendu, backendu. Tak dobrý, tak budeme mít 3 karty a když je uděláš před sebe, tak seš vítěz. A ono se jako lízat karty a doufat, že tam padne zelená jako deploy frontendu nebo nelízneš 5 kilo, jako není moc jako zajímavý. Takže jako popíš. Ten náš svět je jako jednoduchý, prostě, jako tam potřebuješ dostat nějaký útok, protože hra, která má útok, je prostě dobrá, protože chceš škodit tomu druhému, jako když se nebavíme o nějakém kooperativním hraní, jako když chceš porazit hru, tohle ten není případ, tam chceš porazit všechny, kdo jsou s tou, i tu hru. A ta přišla věc jako dobrý, ale bug je prostě naše sekera útočící. Bug, security bug. Když máš nějakou takovouhle kartu, potřebuješ i nějakou obranou kartu, tak vymýšlíš jako to, co by to mohlo být, jako hotfix, jako dobrý, revert, fajn, workflow máme shit, super, jako not a bug, parád. No a pak zase jako piješ dál, protože jako potřebuješ jako vymyslet jako ještě nějaký taky ty boční karty, které prostě jako občas potřebuješ spálit a podobně. A bylo 2 roky zpátky, 2,5, hodně frčilo jako to, všichni potřebujeme jako gity, kdo není git, prostě tak jako vůbec neví, tak jako pojďme se bavit o tom, jako co by to mohlo být za nějaké jako ty věci z tohohle z toho jako vývojového prostředí. Teď už nemám připravený slide. Fork. Co udělá karta fork? Lízneš kartu fork, zahraješ kartu fork a lízací balíček rozdělíš na 2. To je super, jako máš hru, kde prostě jako máš 2 lízací balíčky. Což se ti hodí, protože tam karta jako rebase, kterou když zahraješ, tak lízneš první 3 karty z lízacího balíčku, pomlýcháš to tak, jak chceš a hraje po tobě ten další. Že? A ty si nechceš asi líznout to, co tam na tebe jako hráč před toho připravil, takže hraješ fork, rozvíjíš lízací balíček. Když máš fork, potřebuješ merch, tak merch funguje jako samozřejmě jako všechny lízací balíčky spojím dohromady. A takhle jsme popíjeli a já měl s sebou jako takovou A4, kde jsme zapisovali hromadu karet. Bohužel, nebo bohudík, půlka z nich byla úplně nepčitelná, protože říkám, že byla jsou velmi silný. A naštěstí jako se nám podařilo zachovat z toho večera nějaký, kdy tomu třeba 25 karet, který potom jako procházel nějakou iterací. Samozřejmě, jako když hraješ kartu security bug nebo bug s ACSem, tak je mnohem silnější než bez procesu. A jim podobné záležitosti. Zároveň jsme chtěli, aby ta hra byla trošku malinko edukativní. A v té době nefrčilo moc jako to code review a podobné záležitosti, tak jsme říkali, hele, ta věc bude mít takový jako lehce edukativní prvek, nikoho to nenaučí programovat, když se s někým bavím a naučí mi to programovat vůbec.
ale naučí vás to projekťákům ukázat, že Counter je fakt silná karta. Protože když uděláte deploy, protože když uděláte deploy z Counter, tak na to nejde zahrát jako bank, ani security bank. A to se občas hodí. A tak jako ráno jsem se probudil a mohlo to takhle skončit. Jako to, já jsem blíženec, já když si to prožiju v hlavě, tak konec. Ale já jsem si řekl, že to je taky jako zajímavý, hravý. A za měsíc jsme se potkávali znova. A mě to nedalo, já jsem šel o půl hodinky dřív, zastavil jsem se v obchodě, koupil jsem tam balíček karet žovíkovek, nějaký platičko samolepek a nějaký fixky. A přišel jsem do té hospody, říkám, hele, mám tady ten papír, půlku jsem rozluštil, půlku nemá cenu řešit, ale pojďme to vyzkoušet, pojďme jako vlastně jako napsat ty názvy těch karet a vlastně na ty kartičky a pojďme tomu jako začít nějakým způsobem optimalizovat ty pravidla. Protože na začátku to bylo úplně fakt jako strašný. No ale ve finále jako nějakým způsobem se vytvořil takový jako hrubý prototyp kartiče a první večer jsme to nějakým způsobem tam napsali, začali hrát, optimalizovat pravidla. Bylo to úžasné. Až tak, že jsem s tím začal jako jezdit po celé republice, nalezl mě jako meetupy a zkoušel a optimalizoval, až vlastně jako vznikl nějaký koncept pravidel, který jakž takž fungují. Víme, že ještě nejsou 100%, máme před sebou ještě dlouhou cestu, ale nějakým způsobem už se u toho lidi baví, smějou se, baví je to hrát, je to super. No jo, co dál? Já jsem vizuální člověk, já potřebuji, aby ty věci nějakým způsobem hezky vypadaly. Takže já, když jsem odjížděl potom jako tope s přítelkyní na dovolenou, tak to už bylo jasný, ale tady budu ležet, odpočívat a malovat si designy kartiček, což ve finále mě jako obrovsky nakoplo, že hele, to dává smysl, to nějakým způsobem půjde. Ale pak člověk napíše do nějakých tiskáren, kolik to tak bude stát a podobně, a oni napíšou jako nesmyslný částky, říká, že jako nápad hezký, ale prostě takovýhle peníze jako do takovýhle jako věci nechci moc jako nějak investovat jen tak, doufat, že se to stane. A byli jsme na takovém rozcestníku vlastně jako co teď, buď se rozhodnout, vezmeme si půjčku, nebo vyděláme někde tamhle v zahraničí nějakýma chirurgickýma mozkovýma operacema, potom zajdeme jako nějakou karetní hru, anebo půjdeme do nějakého crowdfundingového něčeho, sbírání koláčku. Problém je jako to, že jsem s tím někdy neměl zkušenosti, v mém okolí jako moc lidí jako to s tím zkušenosti taky nemělo, a tak jsem si říkal, tak jako vůbec nevím co a jak a tak. A nevěřil byste tomu, tak jako my se tady potkáváme jako programátoři v Brně, v Praze, kde jakýkoliv jiný město si možná můžete doplnit, třeba Hradec a tak, tak i designéři deskových her se potkávají. Já jsem narazil na zajímavý podnik v Praze ve Vršovicích, jmenuje se Bohemia Boards and Brew, a tam se potkávají jednou za dva měsíce kluci, kteří tam nosí své prototypy. A to jsou fakt jako papírky, kostičky a nějakým způsobem se tam ty prototypy hrajou. A co bylo super, že já jsem tam vlastně jednou vyrazil a potkal jsem tam, řekněme mu třeba Martin. A Martin zrovna měl na Kickstartu svoji hru. A tak jsem se právě ptal, jako, co to znamená, jako, jaký to je a podobně. A říkal, hele, je to osem. Prostě, aby si měl spuštěnou měsíční kampaň, musí se na to dva měsíce připravit. Důležitý je video, důležitý jsou prostě ceny, důležitý je všechno. Důležitý je to, že ty, když to vydáš, tak je pík, nevím, třeba těch 20 lidí si to koupí, pak dlouho nic. A pak, když to je jakoby dobrý, tak si to koupí dalších 20 lidí. A ty si musíš vlastně ten měsíc naplánovat tak, aby si furt dělal nějaký sociální jako content, aby tam furt byly nějaký takovýhle pilky, aby si to aspoň každý den někdo koupil a nějakým způsobem si to šířil. Zároveň obrovský rady, nevymýšlejte kolo. Člověk jako já, který nikdy ve finále jako nedělal nic takovýhle velkého tištěnýho, tak přemýšlel, tak napíšu do nějaký tiskárny a oni mi řeknou, no tadyhle ta krabička vás bude stát bambilion, k tomu tyhle ty kartičky dva bambiliony. A obrovská rada bylo, zajdi si do hračkářství nebo do Game Store, vyber si tam hry, které se ti líbí velikostně, kartička má podobně to podobný a zjistí, která firma to tiská, většinou to je na zadní stránce, napišem, protože nejdražší na tom tisku není papír. Nejdražší na tom tisku jsou formy, ať to jsou na krabičky nebo na výřezy. Takže my jsme potom jakoby šli do nějakých takových obchodů, vybrali jsme si pár her, tam bylo právě super, jakože ten Martin zrovna měl taky karetní hru, která měla takový jako pravidla podobného jako rozsahu, co jsme si mysleli, že asi taky budeme mít v češtině, ve slovenštině. My věděli, že chceme češtinu, angličtinu, takže mi to dávalo dost smysl. Ale závěr takovej, že jsme se bavili o tom,
proč jít do Kickstarteru a proč nejít do Kickstarteru. A my jsme neměli ty dva měsíce před sebou, aby jsme se mohli naplánovat, ani jsem tomu nechtěl ty jako měsíce věnovat, takže jsem říkal, hele, vyberu vidět prostě v češtině, nějakým způsobem, jakž takž komunikovat umím, v té angličtině naštěstí jako přítelky mě je mnohem zdatnější, takže by mě v tomhle pomohla, ale je to prostě mnohonásobně větší trh, mnohonásobně větší komplikace typu pošta a podobné záležitosti, takže pro nás zvítězil Hidit. Telefonoval jsem do Hiditu, chtěli bychom si tam založit takovouhle kampaň, oni jako jo, jasně, přijďte zítra, budeme v Praze, tak jsem se potkal, jaký to je, hele, můžete na 30 dní, na 45 dní, tak jako radši 45 dní, do Vánoc máme relativně dost času, jako nějakým způsobem vymyslíme ty odměny, dali nám nějaký typy, typ číslo jedna, důležitý je video, je jedno jaký je, protože ty lidi jsou zvyklí, jakože to dělají nadšenci jako jste vy. Ale video je důležitý. Lidi nečtou, lidi nekoukají, lidi prostě pustí a během prvních 7 vteřin musíš zaujmout, musíš jim říct, jako, co to je, kolik to stojí a proč to chtějí. Jeme jasný. Nestíháme. Takže web jsme spustili bez videa. Pustili jsme to s obrázkama. Já jsem potom tohle ukazoval jako Martinu, jim říkal, hele, trpe, to je strašný. Vy tam neukazujete ten finální projekt, ale já ho nemám, jako já vůbec nevím, jak to bude vypadat, jako tipe, já potřebuji jako získat ty peníze, abych jako mohl udělat jako demo, ale tipe, to vám nevíde, jako tipe, říkám, tak víš co, jako tipe, stálo mě to maximálně tak 30 hodin, tak si řeknu příště rok to třeba udělám znova lépe, ale naštěstí to nějak tak jako fungovalo, ale furt tam bylo to video, říkám, tak jako jo, tak jsme se zkusili jako nějakým způsobem s přítelkyní jako natočit. Ale 130 malých videí dohromady jako dalo třeba nějakou minutu 20, ale mě to přišlo fakt trapný. Takže jsem říkal jako nic, nebudeme jako dávat video, necháme to takhle, uvidíme. A pak přišla taková věc, jako že my jsme tam slibovali nějakou beta verzi. A my jsme ji vlastně vůbec neměli připravenou. A teď jsme měli třeba 20. den a ty lidi jako už si objednávali. Já říkám, jako, tak jako ty opět začnou čmárat. Měl jsem svůj blog, kde jsem měl nějaký jako nakreslený ikonky. A někde jako v půlce kampaně už vznikaly nějaké jako digitální překresly a jednoho dne jsme říkali, hele, už víme, jak bude vypadat beta verze, protože my jsme vlastně jako slibovali, že když nás jako bejknete, dejme tomu, ta akce končila někdy na konci listopadu, tak jsme schopni do konce prosince pod stromeček vám poslat beta verzi. Jo, beta verze. Hele, a jedna věc, co mě naučila jako utisku je, ne dvakrát, ale 20krát kontrolovat všechny data. Beta verzi jsme navrhli, poslali do tiskárny, tiskárna nám ji poslala zpátky a jsou tam jako dvě důležité karty, karta monitoring a debugger. To byla původně Tracy a Sentry, ale kvůli nějakému namingu a dejme tomu nějakému framework language agnostic jsme jako se snažili nějakým způsobem vyhýbat těmhle konkrétním názvům a oni mají svůj důležitý poměr, protože každý hráč na začátku dostane jako jeden debugger a v balíčku jsou potom dva monitoringy. Ale ta tiskárna nějakou divnou nekomunikací, komunikací z mý strany špatně, dejme tomu, se to udělalo přesně obráceně. Takže jako beta verze nelze pořádně hrát ve 4 lidech, i když jsme to takhle financovali. Takže jako těch, já nevím, 40 lidí, co si objednalo beta verzi, tak má takovej hezký jako glitch, který doufám už nikdy nevznikne. Ale když se tohle stalo, tak poslala ta beta verze v obrázky, sociální média, to vám řeknu, to nechcete řešit. To je já člověk, který Twitter čte, občas tam něco napíše, Instagram, Facebook a teď s tímhletím hromada práce, ale nějakým způsobem jsme to proklikali a jak tady bylo vidět, to ještě ne, to uvidíme později, tak jsem narazil na to, že vlastně jako nevím, s kým to budu dělat. Měl jsem takovou choutku, s kým bych to chtěl dělat, protože když mi bylo třeba 16 a začal jsem nějakým způsobem studovat web design, tak jsem měl dvě obrovské ikony. Byl to Commandeer, Mike Tilsch a Vašek Vančura a Kaksi. Oba dva prostě jako výborný, jeden dělá nádherný jako pixelový ikony, druhý jako zvládá tisk čehokoliv, kdekoliv. A tak jsem to jako říkal a oni taky jako vlažný, jako jo, ne, mám hromadu práce, nezajímá mě to. Ale pak se stalo to, že jako my jsme nějakým způsobem ty peníze vybrali. A najednou v těch klucích, jako, hele, tak ono to asi nebude jenom takový jako nadšený chemika, který jako tam chce udělat nějakou kartičku, je tam prostě pár lidí, kteří to chtějí, tak pojďme se potkat a nějakým způsobem se o tom popovídat. A to musím říct, to byla nejdůležitější část celé jako téhle záležitosti, mít ten tým, kdy nemusím řešit všechno. Konkrétně Mike, Vašek,
A já věc, kdy já jsem nemusel řešit hromadu vizuálních věcí, protože když jsem jako do toho začínal jako nějakým způsobem zabředávat, věděli jste to, že existuje třeba speciální papír na karty, že ho dělají tamhle v Ostravě, dělají ho tamhle v Plzni, pak existují tiskárny v Brně, v Praze, bohuji kde, který ho odkupují prostě ve velkých arších, to si nemůžeš koupit prostě třeba, dejme tomu ve 100 listech a jenom si udělat prototyp, to nakupeš v tunách de facto. A takovýchhle věcí v tom tisku je bambilion. A kluci teda řekli, ano, jdeme do toho s tebou, začneme si hrát. Tak říkám, tak jo, jdeme si hrát a začalo to pro mě být velmi zajímavý, protože jako při tom hraní potřebujete nějakým způsobem třeba designovat krabičky. Vše ty věci potřebujete nějakým způsobem mít v něčem hezkým. Tohle to jsou třeba konkrétně krabičky, které jsme chtěli dávat na beta verzi. Takže já jsem nějakým způsobem našel obchod, který prodává skládací krabičky. Objednali jsme s nějakým způsobem po jednou asi 10 kusů, což taky mohla být jako vtipná objednávka na ně, protože tam většinou se objednává jeden typ po 1000 kusích. A začal jsem si skládat a hledat nějaké zajímavosti. Co se stalo? Přišla vlastně první várka těch chybějících kartiček, beta verze. Nějakým způsobem jsem to obrečel a říkal jsem si, hele, jednou to třeba bude mít pro někoho takovou srdíčkovou cenu. Necháme to být, nemůžu prostě jako na téma věcma brečet. A takhle jsem se chodil procházet po lese a přemýšlel a jednoho dne mi volá Vašek, hele, mám tady pro tebe nějaký náhled, jak bych si představoval, aby ty kartičky vypadaly. Jenom si jste si všimli, tohle jsou takový fakt jako hodně jednoduchý ikony. A když mi poslal jako tohle, takovýhle pixel art, izometrický, v low barvách, tak říkám, wow, tohle je prostě jako paráda, tohle to je, ani to jsem jako nečekal. A zašlo další kolečko. Jak jsem říkal, nevymýšlet kolo. To znamená jít do obchodu, nakoupit prostě nějakým způsobem hry, kouknout, co mám doma za hry, jaký krabičky se mi líbí a jak vlastně třeba dělat design té krabičky. Horem dolem vybrali jsme si karetní hru, která se jmenuje Medvěd Vr, taková krabička, pár kartiček vevnitř, tomu pravidla a tím jsme měli definovaný, jak to chceme mít velký, kolik tam bude těch karet, nebo to jsme mohli jako nějakým způsobem si ovlivňovat. Ale už jsme začali komunikovat vlastně s tou tiskárnou. Velmi vstřícný, posílám nějaký PDF, do tohle z toho se musíte vejít, tohle listu a podobně. A tuhle tu informaci dostal Mike, který s tím nějakým způsobem začal pracovat, měl vlastně nějakým způsobem už ikonky od Vaška. A jednoho dne se procházím takhle po lese a Mike píše, hele, už to mám nějakým způsobem připravený, pojďme se potkat v Praze, koukneme na to, jako co by se nám mohlo líbit. Říkám, super, udělám si výlet do Prahy, potkáme se na pivu. Tak jsme se potkali na pivu a já jsem měl tu možnost vlastně první vidět tyhle jako nějaký první tištěný nástřel, jak by ty kartičky mohly vidět. Ale to, když jsem viděl, tak jsem se jako rozklepal, protože v nejkrásnějším snu jsem si nepředstavoval, že ty kartičky prostě budou takhle barevný, pixelový, nádherně zpracovaný až do posledního detailu. Zároveň tam vznikla ještě druhá větev, to je řešit jako vizuální věci a pak řešit ty druhé věci. A vzpomínám si na jedno pivo s Davidem Budlem, který mi říkal, důležitá je ochranná známka, protože ty něco vymyslíš, nějak si to pojmenuješ, přijde někdo, udělá se na to ochrannou známku a ty nebudeš mít a on ti začne žalovat. Prostě v historii takovéhle věci se dějí opakou, takže já hledal ještě do toho nějakým způsobem, jak vyřešit nákup a zaregistrování ochranné známky. Nějakým způsobem po půl roce čekání, tak mi napsal, že ochrannou známku máme, fajfka, dobrý, tyhle jako business věci můžu dát pryč. A pak se zase takhle procházím po tom lese a přijde e-mailem náhled, tak takhle by mohly vypadat všechny ty kartičky. A říkám, hele, to se nějakým způsobem blížíme jako do finále, to už je hotový, jako nazdar, jako to úplně zdaleka ne. Protože ta věc, jako já s tím objížděl, jdeme tomu třeba rok a půl celou Českou republiku, přišel jsem, vysvětloval jsem pravidla. Když někdo něco nevěděl, tak přesně jsem říkal, hele, to je takhle, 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 protože na tom obličeji vidíš, ale když on tváří se, jako vím, nevím, nevím. No jo, ale ty pravidla potřebuješ nějakým způsobem sepsat, potřebuješ je otestovat. Někdo, kdo tu hru nikdy nehrál, rozumí trošku tomu tématu, tak si potřebuje přečíst a říct, hele, to je blbost, nebo jo, to dává smysl. A začalo peklo, protože jsem si myslel, jako nějakým způsobem sepíšu nějaký první koncept, pošlu to na lidi, nějaký Google dokument, tam to můžou komentovat. A to ještě neřeším to, že to je dvoujazyčný, jo. Takže lidi jako rádi komentují češtinu, navíc ještě angličtinu, takže jako některá věta jsem přepisoval čtyřikrát.
naštěstí tam potom jako zahrálo dost velkou roli to, že jsem svého učitele angličtiny, rodilýho mluvčího z Ameriky, poprosil, jestli by mi k tomu udělal korektoru. No jo, ale když on jako nezná ty naše pojmy, takže já jsem musel ty pravidla mu nejdřív vysvětlit, aby on je pochopil, aby potom on mohl jako nějakým způsobem jako řešit ty pravidla. No, ve finále jako nějakým způsobem první stránka byla hnedka jasná, to je prostě titulní stránka pravidel. Zbytek byl, dejme tomu, jako taková práce na 3 až 6 měsíců, kdy původně jsme mysleli, jako, že do tiskárny to pošleme v květnu. Posílali jsme to tam na konci září, v půlce října, protože pravidla, překlady a podobně. Ale pak přišel ten krásný den, kdy jsem se zase udělal výlet do Prahy a přišly korektury. Pašek v současnosti pracuje v Microsoftu a je úžasný. On má takové ty věci, které si nedokážete představit jako moc, jakože řeší, jak ty barvy mají být udělané tak, aby lidi, kteří mají třeba nějakou barevnou vadu, jak třeba 1% na světě, to zvládli. Takže řešíme nějaký ikony, řešíme nějakým způsobem ty barevnosti. A zároveň, jakož dělá v Microsoftu, tak tam si je hodně textů, pracuje s tím. Tak tohle to jsou všechno takové ty drobnosti, co tam jako chybí čárky, kde se používá. Viděli jste třeba, že they se normálně v psaný podobě používá místo he, she, aby jako nebylo daný to, jestli to je kluk nebo holka, tak se používá s malým to, jakože ono, oni, jako to. Takovýhle věci já jsem se jako v rámci toho roku a půl, dvou let jako naučil bambilion, bylo to úžasný. Ale už jsem potřeboval ty pravidla, protože jako tiskárna říkala, bude nám to trvat třeba 3 měsíce, než to vytiskneme, my jsme chtěli stěhnout nějakým způsobem Vánoce, nebo ideálně jako půlku listopada, aby jsme to stihli do Vánoc poslat. A říkám, hele, tak to naboucháme do Wordu, jako vůbec o nic nejde, jsou to první jako vydání. Jako. A pak se takhle procházíte po lese a napíše vám Mike, hele, mám to připravený. A přišlo takovýhle PDF, kde jsou jednotlivé ty stránky a já, wow, to jsem jako vůbec nečekal, že něco takovéhohle barevného, dotáhnutého s obrázkama, prostě to bude. Jo. Já jsem si to představil fakt Word, obrázek, popis, nazdar a přišel tenhle ten masterpiece. A byl úžasný ten den, kdy jsem ty data mohl poslat do tiskárny a začít řešit kraviny. Typu samolepky, jo, prostě jako to, mám rád samolepky, každý to má na notebooku rád, doufám. Začal jsem řešit takovýhle věci, začal jsem řešit, jakým způsobem ty věci budeme balit, nějakým způsobem nějaký samolepky, nějakým způsobem nějaký obalový materiály, to je věc, jako to jsou takové ty drobnosti, které mě na tom vždycky bavily a baví. A když jsem se procházel jednou po Vyšehradě, Peťule byla přítelkyně v Červený vodě, tam jsme měli objednáno, že to má přijít. Já jsem na nějakou pracovní záležitost z Praze, procházel jsem se po Vyšehradě a najednou mi volá, přijel pán, kam dobrý, a je tady paleta. Paleta, to je dobrý. Poslala fotku pána, který má třeba 2,20 m a paleta takovýhle jako krabic. Super, tak jedno vytáhně a pošle mi obrázek. A poslala mi jako něco takového. A to je na tom, já jsem se skoro rozbrečel, protože to bylo jako, teď už s tím nic neudělám, teď už to je takový, jak je, máme 1000 krabiček, s tím se nic neudělá, ale vypadá to krásně. A tím to teprve jako začalo ještě, jako, jo, protože my jsme potřebovali poslat třeba nějakých, dejme tomu 180 balíčků lidem, kteří se to předobjednali na Hiditu. Takže z našeho půdního ateliéru se stala jako taková jako balící záležitost, kdy jsme řešili balíčky, krabičky na poštu a podobně. A já jsem zapomněl, jako, že by bylo fajn tomu udělat web, jo. Takže na poslední chvíli tam člověk něco splácá a v češtině je rád, že to tam dá. A zjistí, jako, že ho čeká spousta jako jiných věcí, sociální média, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. To je velmi zajímavý, že vlastně jako my necílíme na klasický hráče. A když jsem s tím vlastně přišel do nějakého obchodu, jestli bychom tam mohli nějakým způsobem jako prodávat, tak oni, ale to je úžasný, že vy neděláte jako Pexeso, protože tadyhle spousta lidí, kteří chtějí furt vymyslet Pexeso. To vymyslet Pexeso znamená, spousta jakoby herních designérů se snaží udělat hru, která by byla pro všechny. My jsme si to vlastně zjednodušili, my nechceme hru, která je pro všechny. My jsme si chtěli udělat hru, která bude zábavná prostě pro nějakou určitou skupinu lidí a ta si ji zalíbí. A přesně jako LinkedIn, jako který, s kýmkoliv by se bavil, jako kdo řeší jako Pexesový hry, tak co jako Pexeso jako na LinkedInu. Ale jako třeba Diplorada je prostě jako věc, kterou na ten LinkedIn nějakým způsobem chci dostat. Zatím vůbec nevím jak.
mám tam nějaký nápady, zároveň i ty lidi, kteří se teďka postupně objednávají, tak mi jako dávají nějaký jako hinty, co by se s tím dalo dělat. Zároveň existují jako servery, které se zabývají jako těma hrama obecně. Ať to jsou jako český třeba moje oblíbené zatrolné hry, nebo teď nevím, jestli to je Board Game Geek a zahraniční server. A teď ta hlava, tohle z toho blíží se prázdniny vánoční, říká, jestli jako dobrý, odešleme tadyhle těch jako 160 objednávek, co jsme udělali v rámci Hidit kampaně. Spustíme nějakou jednoduchou objednávku, úplně to budeme házet klacky pod nohy. To lidi prostě nechtějí objednávat, protože si chceme užít jako volno. A oni se to i přesto objednávají. A až mi jednou napíše jako kamarád, hele, hodil jsem ti to na Product Hunt. Kdo z vás zná Product Hunt? Dva. Tak jenom takový rychlý intro. Product Hunt je web, takový jako celosvětový, kde se každý den objeví, dejme tomu tak 5-6 zajímavých projektů. Já jsem udělal obrovskou chybu. Já jsem k tomu projektu vydal mimo děk jako anglickou verzi, ale s chybama prostě vůbec jsem ji neřešil. De facto tam bylo jenom na delivery Polsko, Slovensko, Německo, možná ani to ne. A on mi s takovým tím hezkým úsměvem, tak jsem ti to tam hodil. Přitom jako viděl, že tam jako jsem, takže bych se tam uměl hodit sám a měl jsem to v plánu třeba na nějaký březen 2020. A co se stalo? Hele, ten den byl pátek odpoledne 4 hodiny. Takže já, kdybych to tam házel, tak to tam určitě nebudu v pátek ve 4 jako bez ničeho, že to napíšu všem lidem, že to tam bude a podobné věci. Jako měl jsem to v hlavě vymyšlený, že chci napsat těm lidem, co už byli na Hiditu, aby nás tam jako nějakým způsobem palečkovali nahoru, protože vlastně tam během toho dne je bylo třeba 5 projektů a každý se snaží získat co nejvíc palečku, aby se dostal nahoru. A my jsme byli domluveni jako s partnerkou, že v sobotu, protože už máme odeslaný ty hititové věci, tak si dáme takový jako klidnej den, budeme někde tamhle na meditacích a přednáškách. A já celý dopoledne řešil, proč neposíláme do Ameriky, proč neposíláme do Indie, proč máme na webu překlepy, jestli to fakt jako je reálná hra, nebo to je prostě nějaký 3D print, nebo něco jako render a podobně. A to jenom Product Hunt, jo. Ale mi začali psát i na e-mail, jako to jako třeba. A objednávali se to na Slovensko s tím, že jako rádi zaplatí jako poštovní do Kanady a podobně. A jim napsal vždycky jenom děkujeme za váš zájem, budeme to řešit až někde jako druhý kvartál, konec prvního kvartálu 2020. Hele, Péťa to mě nenáviděla, protože já nenáviděl sebe, já nenáviděl chvilku Michala, pak jsem nenáviděl sebe, Michalovi jsem to už dneska odpustil, ještě chvilku s tebe pouštím sobě, že jsem dal takovou kravinu, že jsem ten web vydal, kdybych tam napsal jako under construction a nějaký mám prostě mnohem líp, jako jo. Nechám ty lidi jako v nějakém pokušení. Člověk se učí, jako to, až budu dělat nějakou 20. hru, tak takovouhle kravinu samozřejmě neudělám, možná. No ale člověk to spláchnul, hra vlastně nějakým způsobem existuje. To mě bylo řečeno, jako vlastně, jak to dneska je, ale fakt jako reálně existuje takováhle prostě malá krabička. Zjistíte, když se kouknete proti světlu, že po stranách a ze zhora je parciální lak. Kdybyste to nevěděli, tak parciální lak je prostě taková speciální barva laková, která to dělá takovýhle lesklý. Zároveň to má v sobě nějakým způsobem český a anglický pravidla. Není to tak, jako že bychom si vycucali z prstu a napsali prostě s překlepama. Má to za sebou velkou korekturu. Já potom budu muset dohledat pár lidí ještě na nějakém Redditu a podobně, kde to taky jako Mike jako hodil. A trošku nás tam lidi zkritizovali, že jako jestli takovýhle text, jako co je na webu, tak je na těch pravidlech, tak to ať se strčíme jako někam. Já si myslím, že to dopadlo velmi dobře. Zároveň v rámci nějakého hraní. Já teďka tadyhle přeskočím tadyhle z tohohle obrázku a do tohohle hezkého obrázku. Tak jsme během toho testování přišli na spoustu věcí. Taková sranda, jak se říká, každý s dírkou v zadečku má názor, takže s kýmkoliv jsem dohrál tu hru, tak říkal, hele, to by tam chybí tahle ta karta. A já říkám, hele, říká každý. Existuje tam karta button, na kterou si můžete vymyslet domácí pravidla. A zároveň existuje prostě web, kam můžete napsat vaše domácí pravidla a my to nějakým způsobem budeme kolektovat a můžete si ty pravidla nějakým způsobem jako zahrát doma. Třeba minule, když jsme to hráli na srazu frontendistů, tak se Rigi vymyslel. Pomůžeš? Security leak. Security leak. Někdo ti musí ukázat karty, co má v ruce, jako parádní. Jako. A takový tady si znám pomalu jako nějakým způsobem objevuju. Zároveň jsme vymysleli nějaký herní mody, jo, protože jsme byli s Mandičkou v Barceloně. A ta hra je původně designovaná ideálně pro dva lidi, jo? To je 25 minut zábava.
4 lidi už je jako takových dobrých jako 30 minut, možná někdy déle. A my jsme to chtěli dát třeba v 6, v 8. Když jsme začali vymýšlet jako různý pravidla, z týkali jsme tahák. Je tam věc, že není pravidlo, kolik musíš mít maximálně karet v ruce. Tak jsme zavedli 8-bitový mod, že můžeš mít maximálně 7 karet v ruce, což dává smysl, aby si mohl vždycky další jako dolíznout. Že? Fast forward, neplatí limit na jeden deploy za kolo. Tam je daná věc, že vlastně vy můžete udělat v rámci kola maximálně jeden deploy. A abyste to udělali, tak musíte spálit sacrifice jednu kartu. Když hrajete jako v 6 lidech, těch karet tam tolik není, nechcete čekat tak dlouho, tak tohle to můžete porušit. Herní mod Continuous Delivery, nemusíš opětovat kartu při deploy. Ale když hraješ v 6 lidech, těch karet fakt není tolik, takže seš rád, že nemusíš pálit. A pak je tam Continuous Integration, nejde zahrát bug při deploy. Tam je takový jako mechanismus, že když kdokoliv dělá deploy, tak všichni ostatní hráči na ní můžou útočit, protože tam může mít potenciální chybu. Takže nějakým způsobem tyhle ty módy vznikly během toho testování a nechtěli jsme nějakým způsobem dávat do těch pravidel, protože já pevně doufám, že těchto těch herních módů jako vznikne jako mnohonásobně víc. Já mám rozpracovaný v telefonu třeba zombie mod. Jo. To je věc, kdy můžete pomocí karty Sheriffy, která vám umožní z odkládacího balíčku si vzít jednu kartu do ruky, vzít kartu 500, hero 500 a použít ji na někoho. Jo. To je prostě to je krásná, vtipná věc. A teď, když tam mám ten slide Dreams and Plans, tak máme rok 2020, co nás čeká, no tak samozřejmě jako víc těch delivery options. Teď je úžasný, že už tam máme tu Ameriku, Indii a podobně jako záležitosti, lidi se to objednávají po kouskách, protože třeba nemáme možnost platby kartou a platba přes QR code tam taky není, protože to nemůžu tak jako jednoduše naprogramovat a odkládám to. Ale moc se těším, až tam bude platba kartou, protože psal týpek z Chile. Já myslel, že v Chile je jenom akolá les, voda a hory, a my jsou tam taky vývojáři, ale mají problém, jako, že mi nedokážou poslat peníze do České republiky. Práce na webové stránce. Vím, že ta stránka je strašná, že se dokážu představit, aby byla vtipná, aby tam byl nějaký interaktivní tutoriál, který tě naučí ty pravidla a podobně. Hromada práce, hromada zábavy. Zároveň hnedka na začátku, když jsme byli u toho piva, tak jsme řekli, bylo by fajn, kdyby to bylo nějakým způsobem open source. Byli lidi, kteří mě o to odrazovali, což chápu, ale mě to furt láká, protože to je hardware, který je zajímavý. A když mi napsal kluk jako z Japonska, jako jestli mu to tam můžu poslat, tak do toho Japonska to poletí, jenom tam třeba 5 dní. A já nevím vlastně, jestli se to bude bavit. Takže jako je tam taková jako drobná vize, že by existovala nějaká verze, kterou by si jako mohl stáhnout. A třeba v lepším případě, kdyby ty lidi tam posílali vlastně ty jejich custom cards, tak by si mohl vyklikat svůj custom balíček, ten by si poslal na tiskárnu, šel by si s ním večer na pivo, zahrál si ho a řekl, hele jo, dobrý. Nebo tu klasickou hru by si nějakým způsobem jako zahrál, řekl by si, zbaví mě to, tak prostě udělám radost tamhle klukům a holkám jako z České republiky a nechám si to objednat. Těch plánů je hromada a já se musím učit nějakým způsobem je korigovat, protože jsem člověk, který rád žije ve snech a naštěstí mám přítelkyni, která mě staví jako vždycky jako na ty nohy, jako hele, to počká, důležitý jsou teďka tyhle ty věci, jasný, ale v týhle furt to tam jako. A moc se mi líbilo, když jsme se bavili se Sergiem, jako proč celý tohle z toho, protože dejme tomu jako tato záležitost trvá 2,5 roku a je to sice side projekt, který ale jako najednou jako bere víc drobného času a mi se moc líbila tahle odpověď, protože může. A já si myslím, jako, že pokud vy máte nějaký svůj side projekt a nebo zrovna dneska budete na pivo a vymyslíte tam nějakou jako krásnou kravinku, nezahazujte ho jako to druhý den, jako to už někdo vymyslel nebo to už někdo udělá. Zkuste k tomu dát trošku nějakým způsobem té energie navíc. Zkuste si oslovit nějaký kamarády, kolegy kolem sebe, kteří by vás jako nějakým způsobem motivovali, protože může maximálně ztratíte pár hodin svého života tím, že budete dělat něco, co vás baví. Hele, je to úžasný. Jo. A tím bych asi skončil dnešní povídání o karetní hře Deploy or Die. Je přede mnou další rok s touhletou karetní hrou. Samozřejmě na otázku, a budete vydávat nějaký rozšířující balíčky? Ano, budeme, protože když tu hru hraju, tak je tam karta DDoS. A všichni víme, jak DDoS funguje a víme, jak se proti němu bránit, akorát, že v té hře žádná obrana není. Takže já myslím, jako, že další jako rozšíření
budou nějaký cloudové služby a zároveň tam přichází nápady a nápady a nápady. Baví mě to, je to zábava, je to prostě věc, která mi dělá radost. I když ráno musím stát, teďka je přítelkyně v Indii, tak musím jít do toho administračního rozhraní, řešit tam ty objednávky a usmívám, říkám, no hele, oni to zase kupuju, to je hrozně, já to budu muset zase posílat. Ale zatím to jsou krásné jednotky, je to mě radost, že včera jsem to posílal do Francie, dneska jsem to posílal do Irska, minulý týden jsem řešil objednávku 4 kusů do Ameriky a je to zábava, dokud vás to baví. Díky.